Stát plánuje prostřednictvím správy železniční a dopravní cesty investovat přibližně 3/4 miliardy korun do zlepšení a zkapacitnění železniční tratě mezi Týnštěm nad Orlicí a Solnicí na Rychnovsku. Na pondělní improvizované tiskové konferenci na železniční zastávce u Kvasinské automobilky to potvrdil premiér Bohuslav Sobotka. On sám na zastávku dojel místní lokálkou. To, že jsme dneska jeli po této trati, sem souvisí s plánovanými investicemi, které připravuje Správa železniční a dopravní cesty. Mělo by dojít postupně k modernizaci, zejména z hlediska zlepšení situace na jednotlivých nádražích. Měla by se zlepšit situace v nádraží v Týniši nad Orlicí, kde by měla být vybudována nová nástupiště, měl by být vybudován podchod. Předpokládám, že budou přijata i další technická opatření k tomu, aby se zkapacitnila trať. Sobotka poznamenal, že rozvíjející se kvasinský závod potřebuje zlepšit také silniční napojení. Je evidentní, že místní komunikace nestačí tomu náporu. Je potřeba pracovat na přípravě obchvatu obcí a měst, tak aby se tato dopravní situace zlepšila. A to je otázka spolupráce mezi státem, krajem a obcemi. To znamená, je potřeba připravit jednotlivé projekty ve spolupráci obcí a kraje a potom následně hledat možnosti, jak na ně získat finanční prostředky. A stát, tak jako v minulosti investoval do rozvoje návazné infrastruktury, tak se do budoucna nezříká toho, že by na těchto investicích participoval. Nejde o první veřejné peníze do rozvoje tohoto regionu. Stát v minulých letech do zóny kolem automobilky v Kvasinách investoval již 1,5 miliardy korun, a to jak do dopravní infrastruktury, tak také třeba do školství. Zavedení nového modelu do výrobního programu kvasinského závodu bude ale další investice nezbytně potřebovat. Mohu potvrdit, že jsem dostal dobrou zprávu, připravuji se rozšíření investic tady v Kvasinách ze strany mateřské společnosti. Je tedy šance na to, že se tady bude vyrábět nový model Škody a to samozřejmě bude znamenat jak investice, tak doufám i nová pracovní místa pro tento region a současně i zvýšení dopravní zátěže, takže i určitě o tom dnes budu mluvit se zástupci obcí. Předpokládám i se zástupci Hradeckého kraje a rád bych se potom tomuto tématu věnoval oficiálně při své příští už formální návštěvě Hradeckého kraje. Podle SŽDC budou první úpravy na trati zahájeny již v květnu tohoto roku. Postupně dojde k vybudování nových peronů pro pohodlné nastupování či nových kolejišť. Investice se dotknou železničních stanic Týniště nad Orlicí, Lípa nad Orlicí, Častolovice a Rychnov nad Kněžnou. David Langer, Orlický net.